ten by to měl najít jenom se silou, ta dolby po něm. Musím to dát někomu jinému ten dokument, kdo má vyšší schopnost použití magie. Přemýšlím, že bych možná to Brakulárme měl napřed nějak zranit a teprve potom použít ten dokument vypovědi démona. Asi ho musím nějak pořádně obrat životy, pořádně ho zranit. Teprve pak budu asi možná moci použít ten dokument s tím kouzlem vypovědi démona. Ale napřed to zkusím ten dokument šoupnout. Trasrikovi. Ten má dovednost použití magie víc než stovku na stovce. Má přes stovku už. By to mohlo být lepší snad. Teda si jako zkus na ně použít i tohle. Tady ten dokument. Který démon by měl být vypovězen tenhle? Dělo. No tomu odolává prostě. Že bych to mohl použít na nějaký jiný ty příšery, na ty slizy. Jestli se to počítá jako démon, nebo nevím. Se proskoumám, když tak si pak ještě vrátím tam do toho přízemí a proskoumat tam ty teleporty. Tam na té pravé straně, na té východní straně té oblasti. To jsou ty slizáci, že jo? Vyčuhovali spoza zdi.
myslím, ten hurikán na ně. Ale obávám se zase, že proti tomu byl odolný imunín. Ty zkus tu dýku moci na ně dát satín. Zkoušíme tomu hurikán. Co jsem čekal, co proti tomu imunín. Proti tomu musí vůbec zbraní. Zkusím taky seslat, teda Strik taky zkusí seslat tu kropobytnou bouři. Zase proti tomu určitě budou imunní. Na rozdíl od tý satým, která to taky právě teď seslal. Jsou proti tomu imunní ty slizy. Počkat, ještě zkusím. No, nic neskusím, kašlu na to. To chtěl pouzkusím. Nebo ne, počkám, tak si zkouším to. Už je tady mám. Vyslyšeli ty slizy, zkoušíte jako démoni. Už bych zkusil ten svitek vypovědět doven a použít. Tady. Počítej se asi jako démoni, tady ty šmejdi. Zkouším. On tomu odolává. Tak to je náhodný. Schody nahoru. Nic. Co tady? Tady taky nic. Nějaká kostra, nějaký kostlivec tady spadlý. Po někom. Tady mohly by nějaký ty slizáci, jo, jsou tady. Takže na tady toho běž, ty taky. Tak. To asi dejte tady toho. Tak, s tím ohněvou kaskádu ty osvědčení, to na ně platí. Ty použij tu dýku moci. Takže mi záhadu, jak to, že to na ně platí to kouzlo. Když je seslaný pomocí té dýky, jo. Když ho sešle Trastrik normálně, tak jsou proti tomu imunní. Sesílá to, taky tu krupobytnou bouři. tak na ně. Ohnivá kaskáda, bezbraní proti tomu, dobrý. Cíl. Jsou taky proti mu bezbraní. Ale po nich. Takže mě nikoho neskamenili tentokrát. 116 zkušeností za ně. Dobře. Nějaký dveře, tam budu muset jít, no. Že se budu muset vrátit, prozkoumat to ještě potom toho přízemí, než sem vlezu.
jsem tak jednu na to bral, kurva. Budu ho zatím ostřelovat z dálky, než se ke mně přiblíží. Tam máš tady ten luk. Šípy. Tak, běžte na něj. Jsem se tím, aby zkusil seslat ten masový spěch, nebo radši jenom spěch na to ruga. Si půjdu hrát na jistotu a hodím jenom spěch. Nechám, aby se tím seslal spěch na to ruga jenom, tak. Tak co na něj dáš teda striku? Na sráče jedno. Zkusíme to tornádo. Je proti tomu imunní, no, skvělý. No, Silga se střílí a ta zbraně bezmocná proti němu. Bezmocná ta zbraně proti němu. Sasín se sílá spěch, úspěšně. Griban střílí bezbraně. No, zase ten Torgov luk na něj funguje, že jo? Ten luk sobek. Má nějaký magický luk, který na ně funguje, účinkuje. Ne, to je dar od toho boha ten luk, no, od toho soboka, sobek, to mám, čeho to je bůh, ten sobek. Sobek, bůh vody. Takže se tím zase sešli spěch na Torga, čeho trochu odstřeluje z dálky, zatím ještě k nám přiblíží. Zase vezmu do ruky zbraně na blízko s Gribanem. Přesunem se blíž k němu. Dát bouři na něj. Jestli bude jaký odolný proti tomu. Uvidíme. Ne, proti tomu imuní, no. Silk se snažil se zasáhnout tím srpem. Marně. Bral půl mě tím mění lokaci. Se přesouval. Za tím urychlila Torga. Tak Torgu ty ho odstřeluje. Zdá, že by ustřelil 14krát. Tak, ukončím to. Zkusím napřed. Smleze.